dnešním díle uvidíte prdící ruský autobus, patrol v trhací jámě a Míra nám uvaří jeho oblíbenou pochoutku, pomalu tažené Pajero. Sledujte až do konce. Jsme v Milovicích. Tentokrát na pozvání Bahnotým klubu, který pořádá svoji oblíbenou víkendovou akci. Jirku a Matyho asi není potřeba představovat. Naši pravidelní diváci už je i jejich auta viděli mockrát. Thank you.
Jo, není autobus jako autobus. Hele, už jsi úplně vytlačil mlhovku vzadu v tom nárazníku. Speciální offroadový obutí tohleto. Já neposedne tenisky, mám... Neposedne? Karma, vole, karma! Zdarma. Potom všem hecování už bylo potřeba, aby někdo pozvedl vlajku o stůru a ukázal všem, jak se to dělá. A Míra jde na to. Znám to, v čem je problém? Co je problém? Řidič je problém. Řidič to vůbec nemá v rukou. Jako na vesmírné lodi Enterprise, vole, namačkej tlačítka a palte vším, co máme. Máš tam redukci, uzávěrku.
kde pak kapitán Míra, ten velí na ústup. Tudy to taky, kámo, nebudu mít úplně jednoduchý. Tak já si stoupu sem, protože tímto směrem to určitě nepojede. Záru, nemůže. Já to odkrylo, děkce to je dobrý. Smehnu ti kapo. Ty jsi se hezky nadzdvihnul tím zadkem. Čověče, Maty, rád bych ti pomohl, ale mně se nechce. Jestli si to do toho sednul, tak ti říkám, jestli ti nebyli přes něj. Co na to říct? Je to krásný, hele, mikina mi jde do bláta. Aj. Ale jinak vás mám rád, kluci. To je dobře. Řekni, až ho umí uvázanýho na sobě, co tady budeme vůbec dělat, když ani jeden nemůžeme ven. No, dojdu pro Jimnyho a ukončíme to, že jo? Někdy jsi bývali všechny. Ty jsi trošku archeolog u toho, hele. Máš teteček? Jo. Ale bude to moc nahoru, vole, aby mi to neborvalo nárazník. Tak prý může. Člověče, gazela asi nemá jakový převis vzadu. Je pravda, že ono je vysoká jak stůl. Ale to je auto. Tak koule, ty vole, cítím, že to po kouli jebne do toho. No, máš tam teďka tu kouli asi o metr dál. Co cítil, jebnutí do koulí? To ale viděl jste na straně tranzit, ale jako dál. Pojď! No dáš? Ještě dvakrát, třikrát, on se to udělá cestu. Plnej dozadu, zase rozjet to zvolá. Nahoře to kruč hodně doprava. Hele, 33 jak obolce. Ten tam máš? Ne, by tam měli být potom. By tam měli být. A 1,30.
Míro, jakou máš teplotu? Hajs? No. Tak asi to chcípni. Nemá to vazit. Chvilku teklo. Chvilku něco teklo a teď už nic neteče. Je to od té nádobky. Ne, nedělej to. Jenom ho povol, no. Nedělej to. Nech to bejt. Ale dám ti dobrou radu do života, nepouštěj si ho k autu. Hrozně to píska, neotvírej to píště, vole. To je hrozná ráda. Neotvírej to, no. Ale nějaká voda tam ještě byla, člověče. Jirko, ty ho nemáš? Ho nestihl udržet, hele. Tě zapustil. Já jsem ti říkal, ty píčo, ať to nepovoluješ úplně, vole. Takže bych to porozuměl, ty budeš tam odat. Není voda, není víčko. Není sranda. Není sranda, ty jo. Ale jsem nahoře, ne? Ani to nebolelo. Ani to nebolo. Tak a je to Míro. Všem si ukázal, myslím si, že nám zavolá. Tak jdeme radši mrknout, jak jezdí ostatní. Tak tohle vypadá na jízdu listu, už nemám co ztratit. A zadní nárazník to koukám jenom potvrzuje. A máme tu další Pajero, tohle je krátký a má lift, hlavně je to manuál. Moc pěkná práce. Takhle pěkně automat nerozoupneš. To máme už druhý vařený Pajero, docela nám to dneska odsejpá. Terén je dneska tak extrémní, že ani manuální řazení a krátký rozvor není za každou cenu výhra. Pokud byste chtěli vědět, co je tohle zač, tak pište do komentářů. V případě zájmu vám o tomhle baby tanku natočíme něco víc. Tak a teď už jsme o kousek dál u trhacích jam.
Takže Míro, kde je problém? Normálně bych řekl mezi volantem a sedačkou, ale teď nevím. Takže nějaká ručička ukazuje moc, jo? No a na palivo to není. Kurva. A jaký divný člověk. Tohle je vyrovnávačka. No. To taky dlouho neuvozí. Ty si to musí dát ještě jednou, protože tohle chce Míra zažít na vlastní kůži. No a když tohle zvládne patrol, měl by to zvládnout i Jimny, nebo ne? No ty krásu. Vyjde mi předek. Předek dobrý, to vyjde. Maty se ale nenechá zahambit nějakým malým Suzuki. A volí trošičku těžší terén. A tak se předveďkám, protože jsem, že to fakt nepojím. Thank you.
na to, na pravou. Taky večer a my zdravíme z kempu. Milovickýho. Milovickýho kempu, tak. Jak se ti líbí, jak se tu kempuje? Hele, za mě dobrý, já jsem kluk nenáročnej, mě znáš. Opekli jsme buštíky, to bylo fajn. A se je tady super, člověk si může tak jako sednout doprostřed kempu a může koukat, jak korozujou kolem ty offroady a může počítat, kolik má kdo klimičů a koukat, kdo má jaký lift. A to je dobrý. Ale to se mi líbí. Je to takový fajn, takový pokoukání. Normální lidi jako koukají na plevečáku, na babi, že jo, tyjo, prostě kdo má jakou, jaký bikiny a podobně. A my koukáme na zadky, ale na zadky patrolů a jeepů a... To je těžká deformace to. No, hrozně, hrozně moc veliká. Máš tam natočenýho toho patrola s tou červenou nápravou? S červenou nápravou? No. Ty vole. Čekaj, a jakou barvu měl zbytek patrola? Šedá. Šedej patrol s červenou nápravou. Tak někde tam bude asi. To mě málem zajel, vole. Jo. Že bez prdele. Jo, kde? Tady, vole, v těch kotárech. Aha. Jako, že tě neviděl, anebo že to měl v prdeli? Do prdele, no. Měl to v prdeli a neviděl mě. Jsem měl takhle površku, vole, na čtyřkolce a najednou, vole, patrol, vole, ze spoda, vole, ty píčo, vole, červená náprava, vole, nárazník. Jo, tak proto si pamatuješ, jakou barvu měla náprava, protože jsi ho viděl ze spoda. Tak pome. Tak tohle to jsou pěkný kousky. A tojka z Japonska, kucí. A je pokračuje japonská sekce, tyhle, panem Suzukim. Taky není špatný. Jsme další japonská značka, pojďme. Tohle to je celkově nějaká japonská sekce. Já jsem tu jako doma. Tady nám chyběl ještě jeden Japonec. Takže Nissan máme taky. Další Suzuki, další Suzuki, další Suzuki. Tohle přeskočíme. Pak tady jeden Germán, vymůni. Po doktorovi. Ahoj. Čau. Já jsem se teď probudil, napísal. Co to máš? Mango. Já to namíchal, 50 k 50. Kamo, dobře ty. 50 na 50. Hrozně jako uzamčený diferák. Hej, se mi to líbí, hele. Půjdeš pár metrů, jsi nakropenej. Tak. No, tak tady máme pořád Japonsko, pořád Japonsko. Ale? A tady jsme prošli do Ameriku. Nazdar holky! Ahoj. Čau holky! A tady Japonec, který ho táhne Američan. Tady máme pár uchlazený Pajero. Oho, OK. Tady máme auto, kterému nikdy nic nebylo a můžeme je dál. A dostáváme se do... jak to říct? No, teď se dostáváme takovým těm jo speciálům. A za tím českým rutičkám, jo, co dokážou vyrobit. Protože tyhle ty kluci si rovnou vyrobili tank. Takový úplně největší, ne, ale jsme si s Honzou napsali postavy dvou hrbů. A tank tu není. Který má jak právo slápit to. Tank je dole a je to rád by bebe. Tohle to je úplně seriová vitara. Zcela. Možná by si měl problém na technický jenom kvůli těm pneumatikám, si myslím, že ten vzorek je trošku jako... Tak, ale ostrý hrany nemá. V žádném případě.
Tak to, oživený. A jo, no. A co mu je? Alternátor. To by tam zdechlo v té louži, viď? V prdeli vlastně. Ne. Nestál jsi tam v té louži pod tím, pod Filmarským kopcem? Stál tam, to víš, že jo. Je to možný, že jsem tam stál. Boty furt nenašel, ty moje alternátor. Máme v autě, se rovně. V bezetku nenašel, ale tam můj no. Taky od těch hajzlů. Jo. A na pešky tam. My to máme dobrý, my nám jenom prasknul lejfu. Ty se sčítej z dráha, koukám po boji. Ale já letím po boji na mýho pího. Ukáž. Tyjo, pozor, ale. To by byli pejsek. Co pejsek, tyjo, ale já taky dokážu takhle vypláznout jazyk klidně jako pejsek, ale... Ukáž. Ale vypadá dobře. No, jo. Tady je přidílko, tak poučí. Já děkuju, pěkně. Já se pozastavím. Dobrou, jedinu. Tak si to tam neužije, hele, na to jsem... Nebudeš mít. Zde musíme to obejít rychle, aby jsme se mohli vrátit. Takže to ještě pojedeme. Takže co bylo tady za problém, kluci? Altík, mrtvej, druhej. Je to mrtvý a kámoš potřebuje vytáhnout. A kde stojí? Tam za bunkrem. Za bunkrem? Za bunkrem, pojedeme s nima, pojedeme s váma, jo? My jedeme taky. No jde, já to chci vidět. A kudy teda jedete? Já pojedu za ním, já nevím. Takže někdo tady zapadl za bunkrem, což může znamenat prakticky kdekoliv, protože bunkr tady není jenom jeden, ale tak zkusíme se podívat za ten úplně nejbližší a uvidíme, třeba ho to najdeme. Tady už jsem dlouho nejel, Míro, je to tady nějaký průjezdný, rozumně? Není, vol. Tak to možná vysvětluje, proč tady někdo zapadl a potřebuje pomoc. Dobrá. To byla krásná práce, ale už nevím, jak jsi na tom ty, ale ty to taky projedeš. Ještě stůj, řeknu, až jsi. Říkali, hodně doprava, jo? Najď pravou, levou. Krása. Čau. Pacák. Co vám budu povídat? Než jsme toho zapadlýho chudáka našli, tak si radši pomohl sám. Místo něj jsme ale narazili na partu šílenců s offroadama z vrakoviště. Sledujte to peklo kolem nás.
kámo, nejvím. To je masakr. Jakože cože? Mad Max v přímém přenosu, ty. Vole. Tohle není dobrý vole. Tohle byl ukázkový příklad nebezpečného vyprošťování. Ale jako občas jsou věci, které předvídáš. Tady jsem přesně věděl, že to lano poletí tím směrem. Proto jsem šel okamžitě dál. Tak. Čum tu SPZ? Máš to kam naštíř? Ta SPZ to dostala strašně. Tam se mrknu. To byla rána, jsem fakt jako... Kam se dostal od toho lana? Že letěl šekl i s okem. Já mrdá ty vole. Já myslím, že mu to prostřelo okno jít. Já prostě... Já říkám, čuchám, tohle nebude dobrý, tohle dostanou. A vy netračej, to je falešná značka, to je plastový. Král. To mě baví. Víš, to není možná. Ale on to teďka vyjede, ne? Pojďka jako probrala, jo? Já fakt netuším. Ne. Zasadí je startuje přes to. Jmenování kolo. Ty vole. Co budeš dělat? Polosy. Teďka vymění polosy a aby nepřišli o čas tyhle se zajezdit ještě, tak... Ještě mám 20 litrů benzínu, to je škoda do výzdomu, ne? Panáka, tak je odpad. Vždycky kýmě potřeba. Super, ty vole. Takže... Jak říkám, Ovečko, film Šílený Max se točil přesně podle těch lidí. Tak, jsme pod Filmařským kopcem a... No. Máš to zase někam? Já nevím, kam to musí. Neuvěřitelný. Baterky jsou vybitý, SD karty jsou plný a my se loučíme z Milovic, na ně už je tma. Čau. Jdem pít. Jsem fakt nevěděl, kam se dřív koukat, jako bez prdele.